Ve Škoda Sport Parku na Slovanech se mohou vyznavači skateu od tohoto týdne opravdu vyřádit. Město totiž nechalo odstranit staré prvky a na místo nich postavit nové. Vše za 7 milionů korun. Místo plechových jsou tady betonové povrchy a hřiště má velkou plochu. Oprava skate parku trvala od loňského června a za dobu jeho existence, tedy od roku 1999, už do ní město investovalo 43,7 milionů korun. Pracovníci krachující firmy Pilsen Steel už dostali od Úřadu práce dlužné mzdy za březen a duben. Do konce tohoto týdne dostanou lidé ještě zbývající výplaty, tedy za květen. Úřad práce tak reaguje na situaci, která v Hutích a Kovárnách nastala. Jejich ruský majitel požádal soud o insolvenci. Zhruba 600 zaměstnanců je od ledna doma na nucené odstávce. Do situace se proto minulý měsíc vložil Úřad práce a nabídl jim, že dlužné mzdy proplatí za firmu. Od té je pak bude vymáhat. Kubišta Fila Plzeňská disputace, to je název nové výstavy, kterou nabídla lidem Západočeská galerie v masných krámech Plzni, výrazné osobnosti malířského umění začátku 20. století. Ta výstava zapadá do naší širší a soustavné koncepce představovat díla z našich sbírek. A protože Západu Česká galerie v Plzni vlastní jednu z nejkvalitnějších sbírek české moderny a právě těto dva autoři v té sbírce dominují, Kubišta a Fila, kteří byli zároveň hlavními protagonisty Celého toho dění kolem výtvarných skupin Osma a výtvarná skupina. Já jsem se rozhodla se na tyto ověřené hodnoty českého moderního umění podívat trochu jinou optikou a zajímá mě jejich vzájemný vztah. A vstupuji vlastně do té výstavy s hypotézou, že řada vynikajících uměleckých děl, z nichž převážná většina na výstavě je ze sbírek Plzeňské galerie. Vznikala jako výsledek jejich rivality, jejich přátelství, jejich disputace. Disputace je už zastaralý výraz pro diskuzi, mnohdy až emotivní. Je to v podstatě intenzivní výměna názorů, v jejich případě na umění, ale také třeba na život, protože ta výstava sleduje také jejich životní osudy. Ti umělci byli oba dva velice silné osobnosti a ovlivňovali nejenom svůj vlastní umělecký vývoj, ale také tvorbu svých přátel. A ta výstava vlastně sleduje také, jak atraktivní byly ty osobnosti Kubišty a Fily. Masné krámy nabízejí ve výstavě, která potrvá do 29. září, opravdové unikáty. Vzkříšení Lazara z roku 1911 až 12 je obraz, který byl nakoupen vlastně v té první fázi začátkem 60. let od jistého soukromého majitele. Ten obraz dneska patří do Zlatého fondu Českého výtvarného umění, zvlášť tedy toho rozvíjející sehoraného raného kubistického umění. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV Neděle odpoledne bude v Habrmanově parku patřit Mezinárodnímu folklornímu festivalu. Jeho součástí je vystoupení dětského souboru Mladinka, mexického Tieras mexicanas a slovenského souboru Vtáčik. Akce začíná dvě hodiny poledni. Charitativní koncert nejen pro sportovce na vozíku se koná v Lobeském parku tuto neděli 9. června a to od 12 hodin pod názvem Paradoxy. Vystoupí tady hudební tělesa, jako je například Decode Brenda 5 nebo JP Blues Band. Na kytaru zahraje solově i Daniel Landa. V rámci akce se bude konat autogramiáda se slavnými sportovci.